Halo, halo. Áno, to sú ja. U telefóna, no. Kto volá? Co? Ne, netrží tady. Co? Jak skúšaš? Čo skúšaš? U to skúšaj, že to funguje. To si blbý nebo co? Ja mám jednání. A běž do hřiti, ty hňupe. Toto si nezvykaj. Prvá myslit letí na čo, raz sa dělí na výšku. Nikde čakanie už na čo, koniec sveta na blízku. Holohali pred kostolom, upalili aniela. Jedu takhle tábořit, škodou stona Oravu. Spěchám, proto riskuji, projíždím přes Moravu. Řádí tam to strašidlo, vystupuje z bážin, žere hlavně pražáky, jmenuje se Jožin. To do něj vjelo, to přece není on. Ty ho asi moc neznáš, že ne? Tak moment, on nás slyšel? Neví přece, že tu jsme. Tu kytáru jsem koupil kvůli tobě. Slobodou okamihu dostal nápad za slobodou. Naposledy podlahnúť českému tělu a tak pojď ho spolu s bratom do bordelu. Včera nás náhle opustila naša stará mama. Ta prababička leží si v posteli, len tak nečinně nedýcha, nevníma, je mrtva. Urobila tak bez ohlásenia, práve v tej najmenej vhodnej chvíli. Peňazí nie, doba je zlá, zadarmo ju nikto nepochová. Otec rýchlo rozhodol, že pohreb nebude, pokiaľ dačo nevymyslíme, zostane babka s nami v byte, aspoň v zime. Do jej izby bez tak nechodíme, susedom to vysvetlíme, že stará mama odcestovala ku známym niekam na východ. Když se zamiluje kůň, tam někde v pastvinách, láskou hlubokou jak kůň, tam někde... Stop following me. I'm not your brother. Přijde ke mně průvočí, kleštička má zatočí. Lísky prosím nemám, prosím, jak to prosím, to máte tak. Jak to prosím nemám, prosím, jak to prosím, to máte tak. Thank you.
Haló? Co je? Tady je doktor. Co si přejete? Co je? Co je? Já! Kdo je to? Já! S kým mluvím? Kdo je to? Víš, co vidím já, doktore? Skříňku. A uvnitř je všechno to, co potřebuji. Šance 50%. Pro nás také. A komu tím prospějete, co? Podívejme. Tak, co budeme dělat? Co? Ahoj. Já jsem doktor. Co?